Takže zdar lidi tady pumpiš a dnes si to něco řekneme k finále dějové linky okolo cvičení. Celá dějová linka vrcholí závodem triatlonu, takže to bude opravdu obrovská exteriérová scéna. Po veškeré dřině totiž konečně nastoupí na závod proti ostatním nemocnicím a Ricky se opět vrací, aby je trénoval a vypadá to, že se jim to s Claudií opravdu povede a Kamenická nemocnice bude připravena celý závod vyhrát. Každopádně si myslím, že to bude jedna z nejvíc zajímavých scén za celou dobu ordinace. Bylo by celkem fajn, kdyby se na závodě objevil i Vladimír. Ještě bych chtěl moc poděkovat všem mým členům za jejich podporu, moc si toho vážím. Takže zatím zdar u dalšího videa.